policie zadrží s více jak 40 houbami, nebo bude pěstovat více jak 5 rostlin konopí, čelit žalobě za distribuci a přechovávání drog. Česká vláda také schválila nařízení upravující používání anabolik, dopingu a výčet nemocí, které bude trestní zákonník považovat za nakažlivé. Z nařízení vyplývá, že například 2 injekce s dopingem mohou od příštího roku znamenat pro jeho držitele až rok ve vězení. Postih hrozí těm, kdo látku vyrábějí, dovážejí, přechovávají nebo podávají za jiným než léčebným účelem. Až 12 let ve vězení může strávit ten, kdo by dopingem způsobil smrt nebo chtěl získat velký prospěch. Ahoj, moje děti milované, a toho roku jsem všimla sebe, jsem si, že to ganja, víš, ten ganja, nechce vůbec dozvět. A potom jsem já přišla na to chlupo, víš, chlupo, že to je paradajka. No ale může stát se ti taky věc, lebo bolo ludový, to ví, víš, ludovitník, nie, máš ludové pesničko, máš lajošovky. No potom my jsme zobrali pivo, poště, opili jsme se, pili jsme ludový na zdravě. Jež, a toto bolo všeho, ja myslel som, že to je ganjo, a to bolo. Takže pre Piktila, Film Studio, Bežinieri, Mašoliova, Čukulom, ahoj, ruky poskova, ahoj, nech sa páči, dovidenia, vidíme ho budúci, Miše, bude prísť. Počúvaj, povedz Ignácko, Miše, príde, Ignácko mi zobral tedy, haló, Ignác, Ignác, poď sem, Ignác. Stará mama pravela, do čaju nepribela, buď to stačí, len mi veci. Ešte nie, prosím vás. Končíme. Vážne koniec, no dobre, ďakujeme, že ste nám dali prenajem miesto, ďakujem. Musíme končiť, lebo prišiel už gazda, nás, máme to len tak prenajme tú skúšovňu. Takže nehnevajte sa, prosím vás, končíme vážne. Takže pre Bechtela Film Studio, Bežiny Marcelieva, ahoj, ahoj. Strýke, že? Toto už...